Vítej v podcastu o šití a párání, ve kterém si budeme povídat o švadlenkách, které šily šťastně až do smrti. Já jsem Bára a vedu online kurzy šití kabelek a baťohů pod značkou Šijeme kabelky. Já jsem Lucka a šiju ty nejtočivější sukně na světě. Jsem velkou propagátorkou šití s projektorem a tvořím videa o šití na TikToku. Spojuje nás amatérská láska k šití, nadšení z nových látek, střihů a stejně tak párání, když zrovna nemáme den. Nebo spěcháme. Nebo přece nebudu číst návod, že jo? Nebo to střihnu takhle od oka. Rádi si o šití povídáme, ale naše okolí už to nechtělo poslouchat. Tak jsme se rozhodli svým povídáním o šití obtěžovat už jen ty, které to zajímá, a vytvořit kolem podcastu komunitu stejně naladěných švadlenek, propojit tvůrce i návrháře, amatérské švadlenky i profíky. V dnešní epizodě se podíváme na to, co si ušít, aby to zakrylo naše slabší partie a vyzdvihlo přednosti. Řekneme vám, jaké triky využíváme my s Luckou, čemu se vyhýbáme a jaké látky jsou lichotivější. Já ráda maskuju svoje boky širokými sukněmi a proto jsem se rozhodla tenhle trik šířit mezi ostatní ženy pomocí online kurzu. Ráda bych tě pozvala do minikurzu zdarma, kde si ušijeme vánoční půlkolovou sukni. Půlkolovku si zvládne ušít i úplný začátečník. Kurz začíná už příští pondělí. Odkaz najdeš pod videem. Tak jo, takže dneska to bude velmi netaktní díl, protože se budeme bavit o tom, co nechceme, aby někdo věděl. O tom, co máme tady pod tím oblečením. Co chceme zakrýt. Co maskujeme. Co maskujeme a co vyzdvihujeme. Co vyzdvihujeme. To si myslím, že je hrozně důležité. Jakoby najít si, co chceme vyzdvihnout, a pak jakoby ty... Myslím si, že tam máme úplně každá, jako nějaký jako ty slabší místa. Ale zase každá máme nějaký silný místo, na který se můžeme spolehnout a který můžeme ukázat. No, to silný místo mám přesně v pase. No. Dost silný místo. Ale já si myslím, že je to úplně normální a myslím, že není nic blbýho na tom prostě o tom mluvit. A taky si myslím, že oblečení dokáže jako ohromnou práci. Udělá jako obrovský kus práce. Já v té době, co jsem pochopila, že prostě do riflí se už po porodu jako nenarvu a prostě už ne. A objevila jsem šaty, tak se najednou cítím zase jakoby, že už můžu chodit mezi lidi. Jo, od té doby, co jsem i bez porodu, taky pochopila, že džíny nejsou jako kámoš. Jo, tady někdo má 3 děti a může se na to vymlouvat a já nemůžu, takže... To je jedno, jestli máme výmluvy nebo nemáme. Podstatný je, co máme na tom břiši. Já mám doktorát a nervy z doktorát. Podstatné je, co máme na tom břiši, až to potřebujeme zamaskovat. Takže každá jsme si našli svůj střih šatů, který je geniální, a taky látky, které na to používáme. Takže o tom bychom dneska chtěli mluvit. Takže Luci, co maskuješ ty? Začneme se odkrývat na začátku. Co maskuješ a jak? Takže já mám špek na břiše, špek na zadku a špek na stehně. Takže tvoje dolní půlka je ta slabší. Ano, dolní půlka. Ale zase já mám vlastně štíhlej pas a to nežádoucí místo mi začíná vlastně až jako u pupíku. Takže já si všechno dělám tak, aby mi to šlo od toho pasu a vlastně i ty sukně nosím trošku výš než ostatní lidi. Co maskuješ ty? Já maskuju celý břicho, my jsme to s Luckou koumali, že Lucka, jak říká, že to začíná od pupíku, tak mě začíná pod prsama to velký břicho. Já vypadám jak těhotná pořád a nejsem. Ale začíná mi to jakoby hrozně vysoko, takže já jsem začala nosit šaty, které jsou řasený pod prsama, kde mi to vlastně to řasení zakrývá už jako od začátku. Takže není tlustý břicho jako tlustý břicho. Tady třeba my s Luckou se rozcházíme. Já vůbec nemůžu nosit kolovky, nebo přijde, že se pořád to břicho mi to nezakryje celý, takže já můžu pak jenom nosit ty řasený šaty od zhora. A myslím si, že jakoby, že prsa jsou v pohodě, takže mi nevadí upnutý nahoře, ale vadí mi upnutý přes břicho a vlastně víc dole. Já mám teda dobrý, řekla bych, ucházející i nohy, i zadek by jako šel, ale prostě ten prostředek potřebuje zakrýt, anebo cvičit. Radši zakrýt. Je jednodušší si něco ušít. Je to větší radost. Tak. To je pravda. A hlavně je to rychlejší. Instantnější. Že? Instantnější, jo. A je to instantní radost. Já bych ráda asi mluvila o látkách, protože látky jsou taky za mě mega důležitý, protože já jsem vlastně, všichni jsme asi začínali na tričkách, na úpletech, a teďka jsem postupně, jak se mi změnila teď postava, tak jsem přišla na tkaný látky, protože mi přijde, že ty tkaný jsou jako podstatně odpustí víc. Neodpustí víc, když to člověk blbě ušije, ale odpustí víc s tím, že to neobtáhne tolik a že i když to má člověk třeba vypasovaný, tak ta tkanina tě nepustí dál, takže se to jako třeba břicho jako... rozpůlí, jo? Myšelinka ti to... Jo, nedělá to myšelinky, to je za mě super. No tak když máš pase uptažený, no záleží, když máš
kolovku v pase a máš tlustý břicho, tak si to rozpůlí na půl, ne? No, to je pravda. No, mě to přesně udělá. Tam jsou lepší šaty. Já můžu nosit jenom šaty prostě. Každý má tu postavu jako trochu jinak. Spoustě holek, který se třeba bojí šatů, tak by jim ty šaty slušely, jenom kdyby objevili ten správný střih. Já jsem byla přesně ten případ. Až jsem se do těch riflí prostě nenarvala, no. Nešlo to jinak. A teď jsem si úplně zamilovala. Teď jsme si tohle, co máme s Luckou na sebe, jsme si ušili dneska. 7 hodin jsme šili ty 2 šaty, my jsme teda u toho natáčeli a všechno možný jsme to dělali, ale teď mám krásný nový šaty z bavlněného saténu, nejluxusnější materiál. Vypadají, nevím, jestli to vidět na tom videu, ale vypadá to úplně luxusně ten materiál. Příjemný, bavlněný, takže prodyšný, ale nádherný. Jo. Ten bavlněný satén je super, protože je to taková, jako není to vyloženě nějaká tvrdá látka, ale není ani splývavá, je to takový hezky tak Nemá nějak to jako... keprovou vazbu? Bavlněný satén má saténovou vazbu. A to není keprová? Ne, je to satén. Je to rovná. Je to tam taky je to na šikmo. No tak to je keprová, ne? No ale říká si saténová. Ne, keprová a saténová je ještě trošku rozdíl. Aha, tak jo. Ale to nevadí. Prostě je to jinak tkaný. Je to jinak tkaný, má to takovou asi větší trošku vůli než plátno a je to strašně příjemný. Je to i trošku splývavější než klasický plátno a právě jako všechno to jako zakryje tam, kde jsme to nařasili. Vůbec to netáhne dolů, i když je tam vlastně strašně moc látky. Máme tam vlastně oboje ty šaty vznikly ze 3 metrů látky a jsou krásný. Mně by asi stačilo 2,5. Já mám 3, přesně. Já mám širší sukni trošku. A tak máš i ten vršek, já jsem si vzala hodně velký rezervy. Já mám velký rukávy. No, takže co je podle mě ještě super materiál, co já už o tom mluvím každou epizodu, len je úplně geniální. Prostě taky tkaná látka a on ještě jak se mačká, tak tam prostě hrozně zakryje i tím, jak se mačká. Takže len. Je fakt, že jakmile ta látka má nějakou strukturu, tak to taky pomůže jako zakrýt to, co nechceme. Bacha na žebrovaný úplet, jo. Ten má velkou strukturu, ale určitě nezakryje vůbec nic, protože je tak strašně pružnej, že to obtáhne přesně každýho Michelínka. Mám říkat Michelínek, to je pěkný. Michelínek je pěkný. Já souhlasím, jakby ty úplety, nebo trička, mikiny, vůbec úpletový šaty rovný, který nemají kolovky. Super jsou ještě, jak mám vlastně uno, proto to všem tak hrozně sluší. I to se o nich mluvíme jako každou epizodu. Ty taky jsou prostě, oni jsou sice obtažení nahoře, takže pokud máte prsa super, což máme asi většina z nás, myslím, i po těch dětech vemeš pod prdlu a je to v pohodě, ne? A pak to má kolovku, nebo půl kolovku, no co tam je. Hele, ono je vlastně úplně jedno, co to má za sukni, když je nějaká do Ačka. Protože ta Ačková sukně ti tak nějak jako vytvoří tu siluetu. Já mám třeba ráda, když se člověk snaží nějakým způsobem vytvořit siluetu přesýpací hodin. A teď strašně moc závisí na tom, jakou máme postavu, jaký máme ty postavy. Kdo je jako íčko nebo obdélník nebo to, což možná takový... Já to právě přemýšlím, já rozhodně nemám siluetu přesýpacích hodin. Tak vlastně, já jsem váleček. Když si uděláš nějaký tu řasenou sukni, tak si vlastně zdůrazníš ten pas, i když si ho vlastně jako vytvoříš trošku... Ty si ho uděláš jinde, ale to vůbec není špatně. Ono je vlastně strašně fajn udělat si pas kdekoliv, kde to máme nejužší. Je to těžké, ale chtěla jsem říct, tak ke střihům se asi dostaneme potom, nebo ty Italiánové víme obecně, že sluší jako všem, ty milují úplně všichni. A asi to taky, já asi si myslím, že ty problémové partie, že ty prsa jsou většinou jako pěknější. Pak bývá problém s rukama, s břichem, se zadkem a s nohama. Jo. A to podle mě všechno zakryjou ty šaty. Že vlastně, když máš tlustý ruce, dáš si rukáv tlustej, ty máš vlastně tlustý ruce tady by se vešly ještě jedny ruce. Jako ruce mám fakt hubený, jako ty s těma jsem spokojená, takže já nosím i jako bez rukávu, ale tohle zakryje úplně všechno. To si tak myslím. A vypadá to prostě elegantně ženský, je to úplně v pohodě. Jo, jakože nebojte se nosit šaty, to je vlastně myslí tyhle epizody. Nebojte se těch šatů, protože ty šaty jsou geniální v tom maskování. Já jsem taky takový ten klučičí typ, co vždycky nosil rifle. A až teď jsem objevila šaty, jak jsou prostě milosrdný. Jako fakt tam člověk vypadá dobře, protože maskujou. Jo. Kamuflážujou. Jde vždycky o to najít ten správný střih. Ale ještě teda k těm materiálům. Takže dobrý, jsme říkali, že jsou tkaniny, nějaký třeba, co mají i strukturu, ne moc dobrý jsou pleteniny, hlavně ty elastický. Já mám třeba moc ráda teplákovinu a šiju si šaty z teplákoviny, protože ta jako neobtahuje třeba tak moc, je taková trošku pevnější, takže na takový pohodlný šaty mám tu teplákovinu, nebo třeba punto, který je taky pevnější, tak mám moc ráda. No fakt záleží na střihu, no. Na ty úpletový a zavinovačky budou podle mě skvělé. Já pořád odbíhám ke střihům, ale ono totiž
Jakoby mluvit čistě vlastně o látkách nemá moc smysl, protože i ty úplety nejsou blbý, pokud si z toho ušiješ třeba Kristýny od Irči, od živých střihů. Zavinovačky klasický, že jo, taky to má prostě vršek, nějaký pas a áčkovou sukni, tak to prostě taky bude slušet většině. Jo. I když ty asi třeba mám pořád strach ušít, protože oni mají právě ten pas dole, abych ho potřeba posunout nahoru a nevím, jestli ho můžu posunout až tak nahoru. A jak to tam udělám, jako. Mám si ty zášivky nějak složitý, takže já se jich trochu bojím. Zášivky zkrátíš a dáš je vejš. Hele, já jsem si taky udělala ten pas poprvé moc dole a pak jsem to zkracovala a bylo to dobrý. Jenom jsi to prostě ustříhla. Jo, a udělala jsem ty zášivky vejš. No a bacha, ale není taky tkanina jako tkanina, takže ne všechny tkaniny jsou úplně vhodný a lichotivý. Takový ty ultra splývavý satény, to taky není dobrý. Takhle, když máš takový ty... Šlehačkový. No to je obecně jako špatný. Viděla jsem na plese teď je docela i nějaký takový jako úzký ty šaty a s vysokým rodsparkem. Na některých dámách to nevypadalo úplně dobře. Protože taky ten satén, jak to vlastně ještě správně střižený šaty jako z jemného saténu dělá ještě jako na šikmo, ono to tam pak jako tak jako splývá a obtahuje to. Takže takový ty jemný satény taky nic moc. Třeba u viskozy, já mám viskozu ráda, ale taky záleží na tom, jaký střih si člověk vybere a jak mu to bude lichotit. Souhlasím. Tam vždycky skončíme. Protože my se vlastně furt točíme kolem těch střihů. A trošku mě děsí, že vlastně se točíme furt kolem jakoby 2 střihů, že máš jako tkany, který mají volnou sukni, ale ono je to fakt geniální, jako velký zadek s tím zamaskuješ, tlustý stehna s tím zamaskuješ, tlustý lítka zamaskuješ si sukni až úplně dolů. Jako ty sukně prostě zvládnou zamaskovat všechno od prst dolů. A když máš škaredý prsa, tak to maskuješ jak? No tak jako máme takový, že? Nebo budeme, to přijde za chvilku, počkej. No tak jak se maskouš, jakoby, tak buď je máš malý, tak je potřebuješ zvětšit. Tak se je zvětšíš, tak si vemeš něco řasenýho, no, nebo volánek. Já jsem tolikrát chtěla menší prsa prostě a říkala jsem, tady ty volánkový věci nemůžu mít, protože mi to dělá 3x větší objem. Takže jako jakýkoliv prostě objem, co chceš přijat. Když máš zase moc velký, no tak si vemeš něco s výstřihem. Výstřih, no já myslím, že ty výstřihy jsou trošku taky problém. Je to taky trošku problém. Pak dobře, tak máš velký prsa a potřebuješ nějak zmenšit, tak jak se zmenšují opticky. Takže... No tak ty máš ten řasený top, ten je úplně skvělý, to možná ukaž. Jo, hele, tak že Lucka je hodně... Já to mám právě... Štědře obdařená. Já jsem štědře obdařená. Ale ono je to jako řasený, ale vlastně to jako není... Řasení zmizelo, ale jsou hodně nařasený. Ono to řasení... 3,5 metru hádky tady. Ne, kolem bršku ne. Ale to řasení způsobilo to, ono to je udělaný střih, že tam nejsou záševky, ale to řasení ti vytvoří to tvarování těch prsou. A tady je gumička, aby to drželo nahoře. Podle mě je dobrý mít něco, co nepřidává objem, takže já si tam dávám ráda něco, co je přesně na ty prsa. Co mi tam nedává jako objem navíc, takže jako tady sice je to řasený, ale vlastně ne. Takže ne jako něco přehnaně moc, nebo ne něco s volánkem, něco prostě, co mám upnutý na ty prsa a jako jsou vidět, jsou výrazný, ale jsou, no, tak to s tím, těžko je schovat, že? To už fakt jenom ten pytel od brambor. Strašně moc udělá dobrá podprsenka. Jakmile má člověk špatnou podprsenku, tak to jako nevypadá dobře. Jsem dlouho nosila špatnou podprsenku a měla jsem ty prsa prostě níž. A jakmile se člověk dá správnou, tak ty prsa najednou se jako odstnou tam, kde by měly být a úplně jinak to vypadá ty šaty. No, úplně jinak. To je podle mě čím větší prsa, tím důležitější je ta podprsenka a mít pořádnou oporu. Jo. Ale ta podprsenka asi stojí pak něco, no. Stojí, no. To nevadí, ale tak zase můžeš mít 1, 2, napíšeš Ježíškovi a mám 2 pořád. Záda ti poděkuju. No dobrý. Potom na velký prsa rozhodně záševky. Přes hrudník. Prostě prsní záševky. Prostě tvarování. Pak i různý, že jo, na záda, vlastně máš obří záda, tak potřebuješ i zádový záševky. To všechno se vlastně dá. Tohle klasická krejčovina nebo klasický tkaný látky, tohle to všechno umějí. Mně přijde, že si teďka je éra, kdy se všechno šije z úpletu, z teplákovin. Se to šije oversize. Protože ono to oversize jako sedí, buď se to šije oversize, anebo se to šije takový jako upnutý divně, jako takový divnej pruh látky, který se na tobě obtáhne. No já jsem nemyslela jakoby z obchodu, ale že se hodně šijou, prostě hodně se používají na šití, úplety a ty plákoviny a přijde mi, že když máte komplikovanou postavu, tak ty pleteniny nejsou úplně, tím, že jsou to úplety, které se natáhnou, tak se úplně vypustily prostě zádový záševky, vypustily se prsní záševky, sehnat střih, který má záševky, jakoby strašně složitý. Já teda miluji střih z burdy. Jsem asi jediný člověk na světě, který miluje střih z burdy, protože ty záševky mají. Já si už umím prostě upravit ten zbytek, ale jakoby udělat si ten základní střih jako rukávy a tak prostě nezvládnu.
a ty záševky mají, takže kdo fakt hledáte střih se záševkama, tak mrkněte na Burdu. Já i ty šaty z teplákoviny, tak si šiju se záševkama prsníma, protože prostě vypadá to líp. I trička by měly, u větších prst by měly mít i trička. Jo, protože jinak je to strašně napnutý a teď ještě, když je třeba na té látce vzor, tak teď ten napnutý vzor. Já jsem si šila šaty s Harry Potterem a teď mám také na těch prsou toho Harry Pottera. Taky ty brýle. Ježiš, chudá. To jsem neviděla. No. Jsem si je možná šila ještě s menší velikostí, tak, ale stále vysou. Teď by bylo ještě natáhlejší. Teď je natáhlej, no. Každopádně, když to teda má nějaký záševky, hlavně, aby to nebylo oversize, protože oversize nesluší zase takovému množství lidí. Když to člověk jako se podívá jako na ulici, tak oversize sluší opravdu minimum jako lidí, fakt jako prostě hubeným, protože pak to přidá jako 3x tolik a když už někdo zabírá víc místa, tak ještě nechce zabírat jako 3x tolik místa. To je oversize, jako já chápu, proč je to teď v módě, protože tím, jak je fast fashion, produkuje se čím dál víc věcí, tak je potřeba, aby to sedělo čím dál víc lidem. A když se to udělá oversize, tak už to vlastně nemusí sedět, že? Je to tak. Ale my si šijem, takže my nepotřebujeme oversize. My potřebujeme nějaký padnoucí střihy a hledáme padnoucí střihy. Jo. A my právě využíváme toho, že umíme šít a můžeme si ušít úplně cokoliv na světě. Jo. A pak mi přijde škoda, že šijeme ty oversize věci, protože si můžete úplně v pohodě ušít přesně to, co vám sedne a to, co zamaskuje, co zamaskovat má. A to je prostě geniální. To je jako super schopnost tohle. To je jako úplně super hrdinky. Můžeme si ušít, co nám padne. A myslím si, že všichni maskujeme něco. Jako. Já bych zase nechtěla úplně hejtovat rifle, protože rifle jsou rifle. Tak máš nějaký tip na to, jak nosit rifle a maskovat? Jako myslím si, že můj typ postavy pro kalhoty je hodně problematický. Není stvořený. Ne. Můj nový typ postavy taky není pro kalhoty stvořený, protože na válečky prostě váleček do riflí nedá narvat. Jo. Já mám právě přesýpací hodiny jako postavu a vlastně přesýpací hodiny jako s velkým zadkem anebo třeba hruška s velkým zadkem, tak tam jako udělat kalhoty tak, aby to vypadalo nějakým způsobem jako rovnoměrně. Ještě kdybych neměla to spodní břicho, tak ještě jako dobrý. Ale já když si jako chci udělat jako kalhoty, které teda by byly jako užší v pase a třeba by mi jako ten pas vlastně jako vykouzlily nahoře, tak tam mám prostě to břicho jako tam, kde už mi ty kalhoty jako jsou a tak nějak se... Pak máš prázdno, jo? A dere se ven. A tak je tam ten zadek. A já jsem si šila kraťasy, oni mi jako byli akorát, ale já jsem se v nich vůbec necítila, takže nakonec jsem je dala kamarádce, říkám, hele, tohle asi fakt nebudu nosit, tak si je vem. I když jako byly pěkný, měla jsme pěkně ušitý, ale šli prostě pryč. Ono to hodně záleží prostě postava od postavy. Jako, protože já nechci úplně tady hejtovat rifle a všem říct, že musíte nosit šaty, protože to je jediná cesta, protože to samozřejmě pravda není. A ne na všechny situace a ne všem se nám líbí šaty, takže úplně v pořádku nosit kalhoty. My jsme jenom chtěli říct, nebo moje teďka je to velký jako aha moment, že ty sukně, teda šaty, jsou prostě geniální a fakt maskujou. To mě totiž nikdy nikdo neřekl, že šaty maskují, že se to nosí kvůli tomu, že to maskuje. To ženství, blbost, prostě maskuje. A je to pohodlný. Od pasu dolů prostě můžete mít, co chcete a prostě nic není vidět. A je to pohodlný, a když si sednu a teď se mi udělá ještě větší myšelínek, než tam jako je, tak prostě v těch džínách to tlačí. No jo, dobrý. Hele, jako ty rifle nechci úplně tady jakoby hejtovat, to jako nebylo úplně cílem. My jsme chtěli mluvit o tom, že si můžeme ušít oblečení, který nám lichotí. Tak už jsme probrali šaty, ty jsme probrali hodně. Kalhoty, těm jsme zjistili, že toho moc neřekneme, protože ani jedna nemáme rádi. Tak já vám řeknu historku, co jsem. Moje nejoblíbenější kalhoty jsou těhotenský. Pořád mysl. A řeknu vám, ten, kdo vymyslel těhotenský kalhoty, byl genius. Takže kdo jste po porodu, nevyhazujte je. Moje ségra je taky nosí a úplně miluje. Prostě jsme se potkali někde a já mám pořád těhotenský gatě. A já taky. No tak jsou skvělý prostě. A pořád si říkám, mám tu gumu, já mám takový ty, co mají tu gumu až nahoru. Protože jsem si slyšela outdoorový, já mám jakoby šustáky. A teď si furt říkám, jestli si to neskrátit do půlky břicha, jakoby to, ale ono to je tak pohodlný, když to máš prostě až po těma prsama, takže nevyhazujte si Netáhne ti potom na ledviny. No, jako, ale přesně, to je skvělý v zimě. Fakt jako geniálně, jako ty těhotenský nejsou od věci. Takže pokud máte velký břich a přesto si hodíš, že jo, vždycky mám mikinu, když jdem někam na výlet. Jo, jako vrstvení je prostě taky fajn, prostě tím, že si dáš další vrstvu, tak zakryješ. Těhotenský pas.
Že těhotenský gatě úplně neodsuzujte. Tak to, a já si třeba šiju legíny, ale ty jako nenosím jen tak, protože to jako nemám ráda, ale jako mám je ráda na doma, anebo si vemu šaty přesto, když jdu někam s legínama. Tak, sukně. Sukně, já mám ráda prostě široký sukně, který vykouzlej pas. Je pravda, nesedí to každému typu postavy, ale za mě je to super na postavu typu přesýpací hodin, postavu typu hruška, protože ono to prostě skryje ty boky. Takže i když má člověk ty boky velký, tak je to zakryje a ono to jako, člověk si říká, jsou tam ty boky, nebo tam nejsou, je to sukně, není to sukně, je to sukně. I třeba na ty postavy, které jsou jako rovný, záleží prostě, kde má člověk jako uložený tuk, aby ho to ještě jako víc nerozšiřovalo. To třeba právě ta půlkolová sukně, kterou si teď budeme šít v minikurzu, tak tam není tak široká jako ta kolová a za mě je to super. Je to problematický u postavy typu jablko. To jsem já. Já jsem válec, to není žádný typ postavy, to jsem jenom já. No. Jsem unikátní. Ne. Já jsem vynalezla nový typ postavy. Ne, ještě je ten jako obdélník, ale můžeš mít, že jo, prostě hubený obdélník a pak můžeš mít silnější obdélníky. Jako máš jako prostě hubený přesýpací hodiny, ty 90, 60, 90, a pak máš silnější přesýpací hodiny s číslama, které nebudeme říkat nahlas. Takže tam to jako může být problematičtější, ale přesýpací hodiny, když je to ta hruška, tak zase je třeba fajn dát si něco jako výraznějšího na ramena, aby člověk vlastně ty přesýpací hodiny tak jako vykouzlil. Stejně tak jako když je někdo jako hodně třeba hubený válec nebo na to íčko, tak taky můžeš jako si něco přidat i objem nahoru, objem dolů a vždycky to záleží o tom, jak to člověk vystyluje. Hele, jak přidáváš objem? Přidávám objem, třeba tady je to hezky vidět na těchto šatech, tady přidávám objem na ramenou řasením. Takže já sice jako mám velký prsa, ale ramena mám takový jako malý, takže já se jako nebojím těch jako rukávků. Takže tady mám jako balónový rukávy jako dlouhý, ale mám doma i balónkový rukávy, které jsou krátký. Mám to jak takhle s gumičkou, nebo to mám jako do manžety a takhle se snadno přidává objem na ramena. Přes prsa jsme říkali, že můžeš... Přes prsa můžeš těma kanýrama, volánkama, ještě záleží třeba, jaký si uděláš výstřih, že když chce někdo jako přitáhnout pozornost nahoru, třeba od břicha, tak taky výstřih do Véčka není špatný. Potřebuji si ušít výstřih do Véčka u nějakých šatů. Zase výstřih do Véčka se hůř šije. A tak u pletovej ne. Furt se šije líp ten oblej, než jako... No tak tam dáš jenom volemuje šťastný, tolik práce navíc. Není. A musíš se trefit, abys tam měla to Véčko jako rovný. Jako... Aha, tak já jsem nemyslela Véčko, ale křížený. Už jsme se u Italiánovi. Jsme u Italiána. Já jsem byla jako u Véčka, jako fakt Véčka. Pouzdrový sukně, ty můžou být hodně problematický okolo problematických partí, ale taky jsou lidi, kterým to sluší, že zase si to zúží okolo. Ale zase myslím, že když si dáš upletovou sukni černou, jakoby, a hodíš si přesto nějakou super halenku, nějaký super pásek, prostě tak ono se to nějak ten břicho tam ztratí. Tak jako těhotenskou upletovou sukni si umím představit, že bych nějak jako zamaskovala nějakým něčím kanýrem nějakým. Furt jsou jednodušší ty šaty. A potom ještě u sukní a vlastně i u šatů záleží, kde nám končí. Je fajn, když nám končí tam, kde máme nějaký hubený místo. Takže já mám třeba jako u kolen. Nebo že když má někdo silný stehna, tak aby to nekončilo v půlce stehen. Když má někdo silný lejtka, tak aby ta sukně nekončila v půli lítek. Může si udělat na zem, ale může si udělat třeba po kolena, protože ty kolena jsou vlastně štíhlý. A když to skončí v místě, kde je to opticky štíhlý, tak to vypadá líp, než když to končí tam, kde máme nějakou širokou část. Dobře. Takže to bychom měli teda kalhoty, šaty, sukně. Co ten vršek? Jak na ty rukávy? Protože i některé holky nejenom, že mají problém, že mají širší ruce a chtějí je zakrýt rukávama, ale občas i ty rukávy jsou příliš úzký na ně a potřebovali by je nějakým způsobem rozšířit. Já si myslím, že na to je hodně jednoduchá střihová úprava, kdy si vlastně vezmeš ten střih na rukáv a uděláš tam takový nástřihy a pak si ten střih roztáhneš a obkreslíš znova a tím si ho rozšíříš. A buď si ho můžeš jenom rozšířit klasicky, aby byl širší, anebo se s tím dají dělat i takový jako kouzla, že si člověk udělá úplně takhle balónový rukáv. Tenhle rukáv vlastně, když si vezmeme tvar klasického dlouhého rukávu, tak nahoře to má takovou tu hlavici a dolů se to zužuje. Tak tenhle byl dolů úplně rovně, takže mi to tady vykouzlilo tu látku navíc, kterou jsem stáhla gumičkou.
Rovně, já jsem měla dole širší. Já jsem Tady taky to, měla to není tak rukáv širší dole, ale jsem to uzúžila, protože mi to přišlo, že mi to zabírá moc látky. Jo, to hrozně plýtvá. Tak jsem Právě. to tam jako ustřihla. Mně se to tam nevešlo do toho střihu, tak jsem to dělala rovný. Jo, no. A já jsem dělala i takový, jak když, není to vyloženě kolovej, ale on to udělá takový, je tam skoro jako kolová sukně, ale udělá to pak takový krásný volánky, takže to je taky jednoduchý vlastně na konstrukci a vypadá to moc zajímavě. Já jsem to dělala mámě na šaty, ona ačkoliv je jako hubená a má hubený ruce, tak říkala, že už ve svém věku se necítí na šaty bez rukávu. To říká naše máma taky má hubený ruce. Tady ten špek prostě. Tak poprosila, abych jí tam udělala rukávek, tak jsem jí tam udělala rukávek. Takže jsem si vyloženě narýsovala 3/4 kruh, našila jsem to tam a vypadá to moc hezky. No pak zarovnávala stejně jako zarovnávám kolovku a vypadá to jako zajímavě. A délka rukávu záleží taky, co chce člověk schovat. Já si myslím, že jsou super třeba i rukávy takhle buď k loktu, nebo ty 3/4. Já mám 3/4 moc ráda. Moc nemusím dlouhý rukávy, tam mám furt tendenci si vyhrnovat, protože mi překáží a vždycky, když si myju ruce, tak si je namočím. No ale ona jsem četla nějaký stylingový typ, že právě ty 3/4 nějak dáváš, aby víc vidět já nevím, prostě nějaký procento té kůže, který by měl být vidět, takže to jako sluší, nevím. A hlavně ten 3/4 vlastně taky končí v místě, který je hubený. Protože přece jenom jako člověk, když má nějaký to křidílko, tak ho má tady nahoře a ne dole. Já bych ho měla dole, kdybych měla nějaký Já mám všechno divný. Ale mám šaty, máme šaty, to fuk. Jsme krásný. Mám krásné šaty, a je to fuk. Jo. Krásný nový šaty mám. Jako. A taky záleží na vzorech. Někdo se cítí líp ve velkých vzorech, někdo se cítí líp v malých vzorech. Je dobrý nějakým tím vzorem nepřitahovat pozornost tam, kam ji nechceme. A tak zase divný, nebo vlastně někdy jsou jako jednobarevno dvoubarevný. Jakože máte jednu barvu tady a vzor tam, nebo to máte opačně. To já si dělám. Já jsem si třeba dělala šaty, tady nahoře jsou takový zimní jeleni a dole tmavě modrá sukně, která je v barvě vlastně té látky. Taky se to dá. Takže vlastně mám tu sukni tmavou, aby nepřitahovala pozornost a vršek, na který se nebojím přitáhnout pozornost, tak mám se vzorem. Krásně. Tak jo, to by bylo od nás všechno. Doufám, že vás naše tipy inspirovaly k tomu, abyste si trošku popřemýšleli. Pokud nemáte úplně přesně daný svůj styl, nebo úplně přesně nevíte, kde máte slabší a silnější místa, tak na tím popřemýšlejte a dejte nám vědět do komentářů, co maskujete a jak. Jestli určitě máte spoustu dalších typů, který my třeba s Luzkou úplně nemáme, protože řešíme jiný problémy, než řešíte vy. Každá z vás řeší úplně jiný problémy, předpokládám, a každá má jiný triky na to, jak je maskovat. Takže pojďme se zase společně inspirovat, jak maskovat ideálně. A bude zase svět hezčí místo. Jo. No a pokud byste si chtěli třeba vyzkoušet, jestli vám bude slušet půlkolová sukně, tak si to můžete vyzkoušet se mnou v minikurzu, protože ono častokrát člověk vůbec neví, co by mu mohlo slušet. Pak jde do obchodu a tam víceméně mají všude to samý. Takže najít něco, co by lichotilo tomu typu postavy, není jednoduchý. A já chápu, že když člověk projíždí takhle střihy, tak je těžký poznat, jak to bude vypadat na mě, když tam je modelka, která má míry těch 90, 60, 90. A moc českých tvůrců nedělá fotky na silnějších ženských, takže tam jsou opravdu výjimky, čest výjimkám, Živé střihy a Irča. Ta v těch velikostech, v kterých střihy prodává, tak to tam má vyfocené až do té největší. A já si myslím, že u té půlkolové sukně je to strašně super, protože není na to potřeba tolik materiálu, budeme to šít z plátna, takže na to vyjde přibližně 1,5 metru. A když si koupíte nějakou levnější látku na to, abyste si to vyzkoušeli, tak zjistíte, jestli vám tenhle typ sukní třeba sedí, jestli vám sedí to, že je to do Ačka, že je to trošku širší, protože půlkolovky v obchodech se nedají moc sehnat. Takže podle mě je tohle skvělá příležitost si to vyzkoušet. Uvidíte, jestli vám to sedí. A jestli třeba neobjevíte, že jsou kolovky a půlkolovky vaše vášeň. Já jsem měla loni v kurzu, nebo i předloni, jsem měla v kurzu holky a ty mi potom psali, tyjo, já jsem nikdy nenosila sukně, nikdy jsem nenosila kolovky, ale v minikurzu jsem si s tebou ušila úplně krásnou půlkolovku a tak jsem si řekla, dobře, tak já půjdu do toho velkého sukňového kurzu a já už když na sobě nemám kolovku, já mám pocit, že mám okolo sebe strašně málo látky a to mi dělá takovou radost, že vlastně se mi jako podařilo inspirovat holky k tomu, aby nosily něco, co by třeba normálně nenosily a že zjistili, že jim to sedí, že jim to sluší a že v tom vypadají dobře. Ale myslím si, že to sebevědomí
hraje obrovskou roli a že to sebevědomí nám může to oblečení dát. Pokud je správně ušitý na náš typ postavy, v barvách, které nám sluší, ale o barvách my asi se dneska bavit nebudeme. To můžeme zase někdy s nějakou jinou stylistkou. Jo. Takže vám děkujeme za pozornost. Nezapomeňte nám napsat do komentáře vaše tipy na maskování, na kamufláž. A mějte se krásně, uvidíme se zase u příští epizody. Ahoj. Ahoj. Tak nůžky do ruky a jdeme na to.